Takže zdar se dělá, vítám u nového videa z hry Farming Simulator 17 u 36. dílu z naší páté série. A jak můžete vidět, jsem momentálně na živočišný, jelikož jsem přetáčel noc, koče čas, víte co. Takže tady trošku krávy udělali bordel, tak to někdo musí uklidit. A podle názvu videa, jestli umíte číst, což doufám teda všichni mi fanoušci umí, si mohli přečíst, že dneska budeme válet louky, vládcema. Dělám to vlastně na poput, nebo na přání jednoho fanouška, ten mi to psal, že bych sem to mohl udělat. A mně to přišlo jako dobrý nápad, že stejně tady tu práci jsme ještě nedělali. Myslím si, že válení luk jsme nedělali v žádné sérii. Akorát jedno přání mu hod nevyplním, ale myslím, že to není to hlavní. Chtěl to dělat se starýma Zetorama, no, se starým Zetorem. Já jsem si dneska vybral tady tu Forteru. Ještě nevím, jestli nechám ty bílý kola, ale asi jo. Asi nechám. A budeme dneska jezdit na téhle Forteře. Je to ta stará, že jo, je nová. To jste mohli vidět taky už u mě v Let's Play. 150 HDčko. Ale dneska tu máme tady tu starší. A můžeme vyrazit, protože mám tu víc luk. To já minimálně dvě. Takže vlastně tady ten válec se dá nakombinovat. Buď že ho koupíte jako kultivátor, když si malé kultivujete. A nebo jako postřikovač. Přímo tady je napsané jako postřikovač. Což mám třeba teďka já. A prostě slouží to jako že ho postřikovač postřik. Takže my to budeme použít jako válce a rovnou jakoby pohnojíme tuhle louku. Proč se nechce to zložit? Dobrý. Vidíte, jak jako to funguje. Já jsem to jenom zkoušel, co jsem to zapl, jestli jede ta Fortera a jestli hlavně jedou i ty válce. Takže jako, nechte říct, jako, jo, dáte Bčko a normálně už vám to jakoby hnojí. Jestli to vidíte, ono teď tady to je jakože nějaká bažina nebo co, takže to tady moc jako nehnojí, ale normálně už to dělá jakoby stopu. Jestli to vidíte, nevím, ono to dělá jenom jakoby na pravý straně, tady jsou nějaký jako bažiny, nebo já nevím, proč to tady nedělá, ale prostě tady na kraji s tím to má nějaký problém. Takže dneska budeme dělat jenom tohle, pojedu co to dá, prostě 20, jo, já nevím, jedu tak, jak to je nastavený. Jestli mě budete za to hejtit v komentářích, tak sorry. Ale prostě jedu co to dovolí farming, aby jsme to stihli. Pokud možno co nejvíc. Ale dneska vlastně je sobota. Nakonec to bylo, jak jsem říkal minulým díle, že hned půjdu točit Eurotrack. Tak ne, není tomu tak. Hned potom, co jsem zrenderoval to video, jsem šel točit opět, nebo točím tohleto video. Tudíž Farming Simulator. Což si myslím, že pro vás je lepší, že vás to víc baví, protože já nevím, já jsem na to dostal chuť jakoby s tou Forterou si sjet. Protože co se mi líbí, neříkám jako, že by to byl nějaký extra hezký traktor, ale není špatný a určitě jako zaslouží si taky určitě vytáhnout a ukázat ve videu. A navíc je to traktor, se kterým jsem ve Farming Simulatoru nikdy nejezdil. Tudíž to, z tohoto Forteru já mám dneska premiéru. Takže tak, nevím vůbec, jak dlouhý to bude, jelikož je docela pozdě večer, už je, nebo docela pozdě, já tak tady mám, je 10:45, jo, což není tak pozdě, jo, je to v pohodě. A stejně, až já teď tohle dotočím, tak půjdu na ty Eurotracky. Protože jsem si prostě řekl, že dneska to chci natočit si nějakou tu zakázku, ale jelikož mi prostě se zběhly sliny a chuť na to zahrát se ještě Farming Simulator, tak jsem to hod musel trošku poodložit. Jinak doufám, že světlo je v pohodě, že mě vidíte normálně, že prostě je to prostě v pohodě, všechno jak má být a já jsem tady teď jel trošku jako na prd. Tyhle to nějak jako nějak moc jako se točí v prudce ty válce. To nevadí. Ani nevím, jakože asi máme ještě jen teda v jedné louce, ale já přemýšlím, že až tohle dodělám, tak to prostě vypnu.
že to bude možná takový kratší díl, já nevím, ale nějak to dlouho. Ono tohle to má 6 metrů záběr, tyhle ty válce, jo, jenom tak pro informaci. 6 metrů. Což není nějak extra hodně, ale zase to není úplně extra málo, že jo, ono je to tak jako normál. Jako normální je to, bych řekl já. Tak, dobrý. To už je všechno, ne? Jakoby tady. Takže nám, mně se líbí, že ta Forteralši má úplně dobrý rate, ne? Ono to úplně vytočí dobře. A to vezmu tady. Toto jakoby zkusíme nějak zarovnat, nebo jak to říct. No je jedno, jak budeme jezdit, jo? Nebo mně to je vesměs si jedno, jak budu jezdit. Tak, já bych to chtěl udělat. Si, že... Takhle. Jakoby srovnáme tohle s tímhle, jo. Tím uděláme takovou velkou plochu, a tady mám na monitoru mouchu. Musel jsem si zavřít okno, protože kdyby jsem se teď rozsvítil, jak mám rozsvíceno. A kdyby jsem se rozsvítil a prostě šel natáčet, tak by jsem jakoby s otevřeným oknem vylítal tolik much, hovat a prostě týhle tý havěti, že by jsem se z toho potom večer v noci jako podělal. Když jsem šel spát minule, kdy to bylo ve čtvrtek nebo ve středu, tak jsem se vzbudil, stávám normálně v 6:30, jo, jakože do práce, jo, prostě na brigádu. A vzbudil jsem se ve 4, protože na mě lítaly mouchy, lezlo mi to do huby prostě a takhle. Strašný kekel, takže mě vzbudili a ve 4 ráno, nebo ve 3:15, teď nevím, jestli to bylo ve 3:15 na 4 ráno, v 5, na 5, asi na 5, na 5 to bylo, na 5. Tak jsem si zapal Rainbow Six Siege a hrál jsem Rainbow Six Siege. Nicméně, teďkon, nevím, jak mě to hned jako by napadlo, když jsem mluvil o hmyzu, nevím, neberte tu nějakou spojitost, vůbec to s tím nemají společného. Ale u 34. dílu, který vyšel dneska, tak se někdo ptal, sorry, teď nevím ten nick, jo, ale on ten týpek určitě bude vědět. Jak to vidím s vlogem z práce? Vlog z práce bude možná, jestli si půjčím od kámoše kameru. Hotovo. A potom tam psal, že jestli už u nás byla pouť, že u nich jo, že to bylo pecka a jako atrakci mám nejradši a on, že má nejradši breakdance. Takže já to řeknu asi takhle. U nás pouť nebyla, u nás je pouť na konci prázdnin, na konci srpna prostě, ten poslední víkend, myslím, že ten poslední víkend v srpnu, prostě před školou. Takže u nás ještě pouť nebyla a řeknu to takhle. Já jsem 2 roky už nebyl na pouti. 2 roky jsem nebyl na pouti, protože prostě je mi škoda těch peněz, prostě co tam projedu, jo. Oni chcou třeba 50 korun za jednu jízdu. Ty vole, 50 korun za to prostě, ty vole, máš úplně 100 jiných věcí, je to lepší, jo. Prostě, kdybych se za ty prachy měl ožrat, tak je to furt větší sranda, než se svést na atrakci. Ale, když jsme u toho, moje oblíbená, jakože, atrakce je třeba, jak se mu říká, centrifuga. Jo, asi centrifuga nebo lavice, prostě jo, něco takového. Nejsem žádný náročný, ale říkám, 2 roky už jsem tam prostě nebyl. Prostě 2 roky už nebyl, jsem nechodil na pouť. Vždycky jdeme na pouť, jak jsou stánky a takhle, tak se chodí jakoby, u nás je takový jakoby sváteční, nebo jak to říct, prostě. Jdeme vždycky celá rodina, prostě neteře, brácha, segra, když přijede a takhle. Máma s tátou. Tak jdeme prostě po těch stánkách, že jo, něco si koupím vnoučatům, jo, a takhle. A třeba dostanu peníze, koupím si, já nevím, klobásu a pivo, pohoda. A prostě je to taková jenom spíš jako, jak to říct. Je to prostě jako, že jednou za rok přijela poudíš, to tak jdeme se ukázat a takhle, jako na vesnici, prostě trošku sociální život, jo, nemůžete být zalezit jenom doma u kompu, to prostě nejde. No, a nebo zavřený v traktoru v kabině, v práci. Přesně můj případ. Ale, takže takhle. Prostě, nějak mě to netáhne, říkám asi od 9. V 8. jsem byl asi naposledy na pouti. Ach tak, prostě netankuje mě to tolik už. Nevím, jestli jsem nějak, jakože, vadnej, ale prostě, nevím, jako kucí tady Czech Mike a takhle, to taky nechápu, že jsem divnej. Ale prostě, každý ho to nebaví. Jako já, když jsem byl úplně malý, ještě jakože to mohlo být 5, tak jsem pouť neměl rád, protože hra je na hra z muzika. To mě se to nelíbilo a vždycky jsem na pouti brečel, jo. Takže, tak. A když jsem šel poprvé na lavici, kámo, to mi bylo tak
6, než jsem se ségra mě tam vzala na lavici prostě. Víš co, pro mě, já jsem měl autíčka, jo, na tom jsem byl prostě jako spokojený, že jo, prostě plácal jsem s autíčku a pak ségra, jakože s bráchou byl už velký, že my jsme od sebe asi 13 let, tak oni úplně jakože, hej, na lavici, ne, opět říkám, já chci taky, já chci taky, já chci taky, ona, ne, to se budeš, říkám, ne, nebudu, vem mě tam, ty vole, zapo to týpek prostě, já jsem tam začal řvát úplně jakože z prostý slova, nebudu je tady řvát, jo, nemá to prostě, každý si dokáže představit, jak já dokážu řvát z prostý slova. Jestli koukáte na moje videa, tak máte hodně dobrou představu, protože když třeba jsem chytil reč u Mafie dvojky, tak jste mohli slyšet hodně z prostých slov, hodně, hodně. No tak to jsem začal řvát úplně, jako, jak to zastaví a všichni víš co, ty 15 lety, 16 lety teenagery úplně jako ej, dej mu ještě tomu přikuš kámo, to je slabota, já úplně ty vole, zastav to kámo, prosím tě. A ty pek úplně, jo, chcete víc vole, tak tomu přikuřu, já jsem málem vylít kámo. Jakože, i když jsem byl jakože obdobnější zase jo, tak jsem to měl už jen tak, ale prostě lítal si v tom jo, jako ta ostří energie, kinetická energie, vole, tě prostě vzlítla kámo, mám se do hajzlu. Jo, jak pátrací bomb, vole, našlo by mě tamhle někde 30 kiláků budějících. Takže prostě to bylo docela jako hustý. Ale nepobil jsem se, jenom jsem byl prostě vystresovaný, jakože prostě kámo, hej, co to je, už na tom životě nepůjdu. A o pár let později jsem na to chodil furt, to mě ještě bavilo. Jenže pak přišel zlom, já neumím buskat, takhle, jo, jde to. Přišel zlom a prostě pás si řekl, já už na pouti nechci utrácet, já si ty prachy radši schovám, nebo se za to třeba, bože, jdu mi to jedno. Si udělal si na prachama něco jiného, než je projedu a dáme pouťákům. Tak, to bychom měli, bavili jsme se tak 5 minut jenom jako o té pouti, což vůbec nevadí, mě to teda upřímně bavilo se takhle vyžvatlat hubu. A jelikož dneska mám před sebou ještě, je 10:30, tudíž tak do jedné budu točit, doufám, nebo chtěl bych, tak chtěl bych, jo, chtěl bych do jedné točit. Nevím, kde bude realita, ale tak dneska trošku ještě budu žvatlat u Euro Truck Simulatorů a možná u Mafie, u DLCčka, že jo. Protože to jsem ještě taky nezačal točit, prostě řekl jsem si, jo, půjdu to natočit a pak jako, hele, tady je nějaká fortera a nechceš válet louky, říkám, jako by mohl bych, že jo, kamo, mohl bych, ty vole, úplně, nejvíc mohl bych. No a každopádně už se blížíme ke 40. dílu, hoši, tohle je 36. 36, fakt, že jo, tohle je hustý. Jakože, jak to letí, mi to vůbec nepřijde, jakože, no to si, že prostě, skoro půlsta videí bude jedna série, jo. Plánuju tak 50 dílů. Nebo zatím mám udělaný miniatury na 50 dílů. Pak jako můžou se předělat, není problém. Ale prostě do těch 50 dílů bych to nebo chtěl bych prostě minimálně 50 dílů v té sérii. A potom uvidět podle toho, jestli mě ta mapa ještě bude bavit, jestli bude bavit vás, anebo jestli by to chtělo přejít na jinou. Všechno se dá, že jo, domluvit. Já si víceméně komentáře čtu. Většinou právě si komentáře čtu, když se mi dělá video a nemůžu hrát, když jsem jeden druhé, tak čtu si komentáře a snažím se odpovídat. Ne na všechno, když mi někdo napíše jakože super video, tak to vám jakoby odpovím, prostě jakože vážím si vás za vaši podporu, že jo, tady ve videu, že děkuju moc krát a takhle jo. To nebudu každému psát, jakože jo, díky moc, to je, jsem se upsal k smrti. Ale když se mi, já mám radši spíš si ty otázky, a odpovědi jakoby udělat ve videu. Že mi něco napíšete a já si třeba, když něco zaujme, jako třeba dneska teď ta pouť, tak prostě se tady o tom pobavíme, že jo, máme o čem kecat, je to prostě takový lepší a tady na tyhle jakoby části se mi jezdí líp, protože jde líp vidět, kudy jedu, jak jedu, proč jedu a tak. Takže tady to jenom říkám upřímně, že tady ta část je lepší, tady ta tmavší, jak tady vrhá se stín, nebo asi to má být, že se vrhá stín. Ok, to je takový víc good, ježiši. Pohoda. A co jsem to chtěl? Jo, že to je lepší prostě takhle pokecat ve videu, než to rozepisovat v komentáři. Za prvý to žere víc času, a za druhý stejně si to přečte jenom jakoby ten určitý týpek, že jo, kdo čte ostatní komentáře, to je kravina. Ale když to řeknu takhle ve videu, tak třeba to někoho mohlo zajímat taky, to, co psal někdo. A já to rovnou řeknu ve videu a týpek už ví odpověď, protože ho to slyšel ve videu. Jestli na to třeba kouká. Jestli na to nekouká, tak to neuslyší. Ale kolik máme? 14 minut. Tak to nevím, jestli pojedeme na další louku. Protože jestli to stihneme dřív, tak se musím kouknout ještě, jak jsou na tom krávy. Protože na krávy jsem teď posledně odlabal. Ano, je to tak. Labal jsem docela na ně, protože vlastně
že jo, hnůj nepotřebuju nějak teďkon, protože hnojce bude až já, bůh, nevím, bůh ví kdy. Močkovat se bude, ale až taky za deal, protože zatím mám ještě na loukách balíky, kromě třeba týdlo, tahle je složena. Tahle se vlastně dělala i ve videu. Samozřejmě s tou 161. A vlastně, takže dvě louky jsou sklizeny asi. Jedna z částí ještě není. To nás čeká video, taky asi uvidíme. Nebo nějaký timelapse. Možná spíš timelapse ty jedny udělám. Protože vlastně mám připravený i timelapse tý seka, z toho sekání toho polevč, jakoby z minulého díla, ten zbytek. Tak mám asi 4-minutový timelapse. Jsou tam dané dvě písničky a prostě je to, až prostě nebudu mít video, natočený let's play, že třeba nebudu stíhat a takhle, tak vám tam vydám aspoň ten timelapse, ať je na co koukat. Protože říkám, chtěl by, abych fakt chtěl, ono to někdy fakt nejde, každý den video, ale třeba teďkon si přetáčím videa o víkendu, abych mohl jakoby v týdnu vydávat a nemusel natáčet, protože v týdnu se mi fakt po práci nechce natáčet, jsem unavený a třeba si chci hrabnout jen tak jako něco pro sebe v soukromí s kámošem, když je tady třeba to Rainbow Six Siege a takhle. Tudíž prostě víkend je cesta natáčet videa a postupně to vždycky jako renderovat a vydávat to v týdnu. Jak to vydávám vždycky? Nechám to ráno, jakože přes noc uploadnout, ráno vstanu, mám dva budíky, 6 a v 6:30. Takže v 6 mi to zazvoní, dojdu si na hajzlu, kliknu tam jenom to publikovat, ono se to vám to vydá, a pak když stanu v 6:30, tak to akorát hodím na Facebook a napíšu třeba další díl je tady. Bum bum bum, víš co, je to všichni spokojení. Takže tak. No, teď mě tak jako napadá lidi, jestli vás tady to video jakože bude bavit, jakože tady ta práce, což doufám, že jo. Tak v nějakém dalším videu, ještě jakože, nevím, asi ne hned po tomhle, ale prostě nějaký další budoucí díl, mám ještě jakože jednu louku bych s tady těma válcema udělal, ale už bych vzal starší traktor. On je tady ten starší taky, jakoby není úplně novej, ale že bych vzal třeba, já nevím, 77 Zetora, jo? Nebo takhle, prostě nějaký takovýhle traktor, že bych vzal a prostě udělali bychom s tím, protože teď jsme si udělali, že jo, takový střední starý traktor a znovu to tahat moc nechci, nějaký volen nebo tak, jakože taky by to šlo, ale když týpek chtěl jakože starý traktor, tak bychom mu to mohli teoreticky splnit v dalším nějakým budoucím díle. Ale tady ta práce je dobrá, ona to ubíhá, jak jedete rychle, sice to nemá moc záběr, ale jak jedete rychle, tak se to kompenzuje a ubíhá to dobře. Tudíž to vypadá jakože dobře. A vlastně už to za chvilku budeme mít. Takže ještě se kouknu, jak jsou na tom ty krávy. Když tak se nakrmíme krávy a obstaráme v tomhle díle. A by to mělo nějakých těch kolem 30 minut, nejlíp. A potom to stopnu a půjdu točit asi ty Eurotrucky konečně. Pokud by se to se nestalo, že bych třeba prožil z novinky a nedo by mě něco bouchlo do očí, nějaký mod a opět, hej kámo, tak to potřebuji prostě mít. Opět, víš co, jdu si to zahrát, jdu to natočit. Teďkon vlastně už, ne, kecám. Kombajn ještě asi nebude díl s kombajnem, protože to by bylo zase, nebo ne, jakoby bylo, ne hovno, nebylo. 35 bylo ještě sekání, že jo, to je 36, takže tak kombajn bych dal tak ve 40. Ve 40 zase kombajník. Možná trošku dřív. Ale v příštím videu asi budeme sázet řepu nebo brambory. I když myslím, že jsme se učili, že řepa se seje, jo? Nejsem si jistý, ale myslím si, že jo, protože jsem se tomu strašně divil. Já jsem vždycky myslel, že řepa se sází jako brambory. A on učitel, že ne, že to je kravina, že řepa se seje. Tak nevím. Ale já prostě říkám, že se sází, což jako ono je to vlastně sedno. Ale spíš dáme brambory než řepu asi, protože počkej, dám Bčko, Xko, složíme to. Složíme to, protože i když bychom to nepoužívali, tak dobrý. Složíme to. Petka. Necháme to tady u výjezdu.
a nemusím se kouknout na ty krávy, jak jsou na tom. Tak, že, když mi tu ty mouchy, ty vole, to je strašné. Mám i krák dole? Mám i krák dole. Takže kritický stav trávy, energetický krmivo, sláma, voda. Jo, takže v tomhle videu lidi si uděláme ještě krávy. Jasný, počkej. My chceme trávu, že jo? Jasný, a tráva tam nebyla naložená, asi ne? No nic, dovezem první energetický krmivo. Asi, nebo ne? Já nevím, jestli jako, že energetický. To pak není kam vysypat, takže asi první uděláme trávu. První asi uděláme trávu. Mám tady toho Mercedesa. Co by slámu brali? Sláma, jo, taky chybí sláma. Tak možná, že jsme udělali slámu první, to bude možná větší sranda. Jo, možná jo, ale stejně z toho Mercedesa jsem za parku, protože tu trávu budu dávat. A nebo jo, budu, ale asi v dalším díle, jakoby s váma, protože jakože proč ne, že jo. Já nevím, ale co tu mám teď na krmení? Tu 72 mám na krmení teď, asi jo, co? Já tu nemám vlastně ani John Deere, ty vole, na vodu. Jak tady dovedu vodu teď? Já tu nemám John Deere. Já nevím, jak to teď uslyšíte, jo, přes tady tu 72, ono to docela jako řve. Ale prostě nemám tu John Deere. To je v ryti. Já nemůžu dovíc vodu. Tady to řve docela, to 72, ale slyšovat to nebudu. Já vím akorát, že tady mám manikáka, nebo toho pláse, teda. Ten teleskopák. A jsou tady balíky a já už ty balíky tady jako nechci mít moc napíchnutý. Tak to zkusíme dát sem do tohohle. A skrmit to. Tak. Couvni. Jinak se 72 11 vlastně jezdím teď v práci. Dočekuje můj Instagram, tak ví. A Facebook vlastně ještě. Možná do skupiny dám ty fotky. Teď nevím, jestli mi to tam drží, možná jo. Snad jo. Ještě hranatý balíky. Ještě hranatý. Teď budu dělat kulatý zase, nebo vlastně už je mám udělaný ty kulatý. Pojď, dobrý. A dám, jak se dělá, Y? A jo. Dobrý. Ne, zpátečku jsem chtěl. Tak, a teď se ještě dá... Dá to napíchnout, to je autoload, ne, to je Včko. Jo, dobrý. Včkem je ten autoload. Já už jsem to tady měl napíchnutý jak dlouho, ty jo. Oni furt tam slámu měli, tak úplně říkám, jako hej, co je. Ne? Tak to teď pustím dolů, dobrý. Tak. Teď skočíme do tohohle. A jdem to hodit. Tak. Trošku upravím vlásky. Napiju se ještě kafička. Tady je už úplně studený, ale nevadí. Tak, teď tady budu muset zase nějak vytočit. A já už vím jak. Už víme samozřejmě, jak se vytočit, že jo, prostě. Jej, to jsem trošku najel, nevadí. To je dobrý stroj. On to vyhrábne všechno. A na tady tu práci kolem krafa takhle se hodí úplně v pohodě. Tak, akorát doufám, že přes to jako něco slyšíte, protože jako ona fakt řve, jo. Fakt jakože řve. A tak doufám, že něco slyšíte. Aspoň něco malinko. A dělej, to tam házej. Bouduj to tam. Jak to vypadá. Kolik mají slámy teď? Málo, to ještě pojedem, ty kraso, to ještě budem dávat. Aspoň to vyplníme do 30 minut tenhle ten díl. Protože krávy jsme dlouho nedělali, mám pocit v téhle sérii jsme dlouho nedělali krávy. Víš, že ten díl jsme věnovali krávám a možná takhle vždycky, když byl čas v nějakým, jakoby, let's play. Takže tak. No nic. No, my to budeme prázdný. Moc jim to nepřibylo. A proto jedeme pro další.
A už to trošku rozjedu, ono teď se to zase chytne. Jak to nebude ve otáčkách. Tak. Tady doleva. To energetický krmivo uvidíme, jestli stihneme dát. Nebo tu trávu, protože vlínáme slámu, potom trávu a na vodu vlastně musím přivést nějaký traktor, protože všechny mám na statku a nemám tu nic, jestli pumu sem hodím, nevím. Jo, počkej, teď já budu dávat balíky, ne? Proč to dávám takhle? To můžu dát obráceně. Takže takhle to dáme. Jo, takhle. Brzdi, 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 zeď. Dobrý. Ne, přesně tady to potřebu. Plus škorpion. Jinak, kdybyste ho hledali, je na LS novinkách. I ty vidle, co vám to auto loadujou sami. A tady už máme pár posledních balíčků. Jakože pár posledních balíčků a jdem na tady ty poslední dva vleky, co jsme tady dávali. To je dobrý. Aspoň něco. Protože tam mám furt jako u toho pole, že jo, ty kulatý, co jsme dělali teďkon. Takže by to chtělo asi trošku skrmit to. Komuno by to šlo skrmit, protože kdyby jsem chtěl, tak přetáčím furt čas a jakoby furt jim to doplňoval. Kdo se s tím má furt jako srát, to už vás pak nebaví dělat furt krávy, jakože furt dělat to samý, jak furt s těma nakladačem a takhle to je zdržovačka furt. Tak Y. Dobrý. Tak to hlavně nesmí jako, nesmí to schodit, hlavně, jakože to je priorita číslo jedna teďko. To nechám tady. Jdu tam pěcha. Doufám, že se do toho kravínu teď vejdem. Protože já mám teď takový trošku zbyselý nápad. Že to tam vycouvám, víte co, jakože ať nemusím se tam točit, no mé couvnu. Ale nevím, jak to vyjde, jo, lidi, fakt jako, sorry, když tak za failík. Ale uvidíme, jak to bude. Já myslím, že se tam vejdem. To takhle šoupnu víc, takhle. K tomu plotku. Ještě víc k plotu. Tak, už dám dopředu. A jedem. Pěkně. No. Ještě možná jeden bychom tam pak dali ten balík. Kdybychom jich tam chtěli dát ještě na sebe. Tak. Dobrý, už se můžeme jen koukat, jak se to zase hází. Takhle pěkně, já si dám k tomu zase káves. Mluvil se, jestli jste teď slyšeli nějaký hluk v pozadí, ale tady vedle na chodbě se zavřeli dvířka do pokojíčku. Ale myslím, že to slyšet asi nebylo tolik, nebo fakt minimálně, no, protože to moc to ten mikrák nesnímá. Když jsme ho měli nahoře daný, tak to snímalo dost. Kolik máme? Sláma, hele, to tam ještě to mi zběrou, kámo. Ten jeden tady, ten balík už tam nedá. Kdyby tak zůstanou ty dva, jeden necelý a jeden úplně full, ne. To je kámo, to vidím, teď se to stopne. Teď něco to stopne. Ne, dobrý. Ale ten už tam nedá. Jasný. Jasný, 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 jasný. Tak jo, jeden balík tu necháme. V tom krmným, nebo v tom drtiči na ty balíky. Jeden necháme. A budeme dát ještě tu trávu asi. Asi jo, uvidíme. Mám tu toho mergla na to. Takže víte co, nevím proč to vozím merglem. On jako, je to vlastně se jedno asi čím se to vozí, jo. Ale on má docela, je takový pohodový ten mergl a já bych pro něj neměl jakoby jiný využití. Kámo, ale siláš Aseno se prostě bugli, jo, to vám říkám. To je furt plný, to prostě nemizí siláš Aseno. Takže to vůbec nebudem dělat, siláš Aseno. Siláš Sena prostě, jakože teď koncem zrovna udělal, že jo, balíky Sena. Ale taky uděláme a necháme je na poli, protože ono, když to budeme stakovat tady k furt ty balíky, tak za chvilku tady se to bude sekat jako svině a nebude tady hnutí, takže prostě tak.
Vždycky jenom přivezem to, co skrmíme. Balíků. To, co skrmíme, to tady bude. A až to skrmíme, tak se prostě doveze z nějakého centrálního místa, kde budou balíky, tak se doveze nová dávka na krmení. To bude asi lepší, ne, si myslím. Přejdu to? Přejdu to, jak prd. Hele, 29 minutek. Co to je? Ty jo. Že by jsem točil ještě třetí díl z farmingu. Jakoby dneska třetí díl krmení a obstarávání kráv. Já nevím. Já jsem chtěl ty eurotraky točit. Já prostě zase, ne, kecám na to. Ne, kašlu na to. Prostě eurotraky půjdu točit. Když se tady taky mám merkla, to je jak eurotrak. Ne, půjdu teďkon už na něco jinýho. Zase si nechci všechno vyčerpat, jakože zítra chci točit farming právě. Taky. Další nějaký díly. A jako nejlepší by bylo, kdybych měl na týden 5 farmingových videí, jo. A mít ty eurotraky jako do to říct, do rezervy. Ale zase hrát furt, farming, aby se mi to zase jako, že jak jsem říkal, že jsem teďko neměl moc chuť, že jsem to nezapínal, že jsem hrál víceméně Rainbow Six Siege, tak aby jako se mi to nějak nevrátilo, víte, jakože prostě, že bych zase najednou řekl jako, farming, na tom chuť nemám teď, prostě, nechci to hrát. To nechci, aby se stalo, proto radši dobrýho pomálu, jako. Napadlo, že by jsem začal hrát z GTA 5. Ale nevím, oni hrajou kámoš jako Czech Mike s Darčíkem ten roleplay, ne? Český server, já jsem hrál vždycky roleplay na MTAčku. Nějaký napadlo, že bych mohl točit, ale na tom je pak nuda většinou. A teď mi někdo píše na tým speak, ježišišmarja, pána. No nic, ještě jim to jdem dát s tím merglem a pak se rozloučíme, protože už to má 31,5 minuty zhruba. Plus minus, jo? Plus minus. Plus minus. Počkej, to vezmeme tudy. Mercedes-Benz. Ono než to otevře, tak to máme třikrát projetý, jako. Jinak tohle je fakt jako, že je to automatik, můžete vidět podle pedálů. Když můžete si řadit sekvenčně. A nevím, na jakou stranu to bude sklápět. Vlevo. Tak mi dáme účko a chcem to vpravo. Jo, vpravo to dáme. Ježiš, oni se tady zase jako vyházeli, teď jsem to uklízel. Když jsem šel točit, tak jsem to uklízel, oni to zase vyházeli. Ježiši. Tak. Takže úplně pěkný světla to má. Se líbí ty světla, jako fakt, že jo. To jako stačí? To jim jako stačí? Fakt, že jo. Ale ještě energetický krmivo. Tak počkat. Tak tohle to ještě dáme. Tohle to ještě dáme zpátky. Prostě jako vysypem to tam. Protože to nám teď jako zbytečný. Protože to je zbytečný. Když to tam bude mít v korbě. Tady dáš se to dalo i, že jo? A to jich sklopím. Jo, jich sklápej to. Dobrý. To zdáš CTRL I. Dobrý. Tak, a kde jsem ho měl toho mergla? Teď nevím, kam, kde jsem ho parkoval. V jámě? Asi v jámě, co? Jsem ho měl. Asi jo, tak ho dáme zpátky do jámy. To energetický kašlu, to dovezem někdy jindy. Říkám, siláš teď úplně govnu, to se úplně jak staklo, buglo, prostě naprt to je. No nic, nechám ho takhle, toho mergla. Ne, ještě víc takhle. Takhle, dobrý. Jo, jasný. Tak uděláme takhle. Protože stejně jsme začínali s touhle soupravou, tak s touhle soupravou budeme i končit. Takže jo lidi, já vám děkuju, že jste koukli na tady ten 36. díl, doufám, že vás bavil. Pište, jestli byste chtěli ještě tady to válení luk. Já bych to teda udělal samozřejmě s jiným traktorem, ale válce nechám stejný.
Sdílejte, lajkujte, komentujte a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže lidi, mějte se krásně a zdarec.